Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Po nějaké době tady máme opět recenzi na nějaký tank, který se ve hře objevuje vůbec poprvé. A v dnešní recenzi se podíváme na šestkový ruský střední prémiový tank, a to na stroj Lozův M4A2 Sherman. Jelikož po docela dlouhé době je toto opravdu stroj, nebo VGčko po dlouhé době vydal opravdu stroj, který má docela zajímavou historickou referenci, tak si myslím, že by nebylo úplně špatný si k tomuto stroji něco říct. Rovněž taky, proč tady má vlastně, dá se říct, proč tady má jako přímo poj, jakoby jmenování, koho ten stroj byl. Takže Loza, Dmitry Loza byl ukrajinský kolonel za Rudé armády a byl to právě tankista, který řídil tento stroj. Účastnil se vídeňské ofenzívy a vlastně proslavil se tím, že řídil právě nebo byl velitel právě svého Shermana s číslem 936 na boku věže. Takže tady máme opravdu něco historického. Nevím, proč Wargaming se rozhodl dát do hry právě tento stroj, každopádně je to určitě zajímavý. Máme tady docela další jako tank, který jsem chtěl do sbírky, hlavně kvůli jeho historii, a ani ne tak proto, že to je další prémiový stroj. Takže vlastně, když se koukneme, tak je to už čtvrtý Sherman šestkový v mý garáži. On tady má být ještě pátý, a to v podobě Furyho, kterýho bohužel nemám. Furyho se mi bohužel nedostalo, protože když vyšel, myslím si, že naposled loni na jaře, tak jsem ho z nějakého důvodu nekoupil, takže tady má být ještě, že tady má být ještě Fury takhle tady, ale bohužel ho nemám, takže nedá se nic dělat. A co o tomto stroji? Takže je to šestkový premiák, je to sovětské provenience, právě díky tomu jeho veliteli. A v obchodě se nachází za docela nemalou částku na šestku. 7000 goldů základní balíček, kde máte pouze tank a místo v garáži, a 8000 goldů, kde dostanete ještě fialový diamantík a je ten stroj plně vybavený. Pokud nemáte kredity a nemáte diamantík, rozhodně asi můžete koupit ten dražší balíček, nicméně rozhodně se víc vyplatí ten levnější, protože to vybavení na ten stroj vás stojí kolem 800 tisíc, takže podle mě se nevyplatí si připlácet takhle goldy úplně zbytečně. Já teda fialový diamantík nemám, ale já mám zlatý diamantík, takže mě to nějak vůbec netrápí. Takže pokudeme se netka trošku na charakteristiky tohoto stroje. Rychlost palby je 12,5 ran za minutu, myslím si, že reload je nějaký 4,5 vteřiny. Nechci kecat, možná to 4,8, teďka si to úplně přesně nepamatuju. Takže DPM tohoto stroje je docela slušný, je to kolem 1800, což není jako rozhodně nic úplně tragického. Docela drawback tohoto děla je jeho průbojnost, 128 na APčku rozhodně nepotěší, a proti tvrdším sedmičkám, jako je třeba Tiger P, no, KV3 zepředu, budete mít docela problémy. A některý z těchto problémů nevyřeší ani APCR-ková prémiová munice, která má hodnoty průbojnosti 177 mm. Velmi slabý hečka, 20 mm penetrace, jestli to využijete na nějaký Hellcaty nebo špice, tak budete rádi. Alfa, jelikož to je 76 mm dělo, tak klasických 160, 135 na CR-ku potom a 200 na H-ku. Docela hodně slušný chování děla má tento stroj. Co se týče přesnosti, tak je to 0,290 metrů na 100 metrů, takže to dělo, když doměříte, tak trefuje to, co má. A ten čas doměření není rozhodně nějak dlouhý, 29 sekundy,
opravdu není dlouhá doba, takže to je určitě příjemný. Stroj má v základu 920 HPček, já jsem se to teda boostnul, vybavením, protože jak vidíte, tak pancíř tohoto stroje je velmi slabý a opravdu na pancíř se u tohohle tanku nedá vůbec spolíhat. Co se týče věže, tak je tady kolem dokola 63 mm a jenom na tom mantletu je kolem 260. Každopádně ten mantlet se dá prémium municí probít v celku bez problému a kdybyste ten stroj potkali v Haldownu, tak tato kopulka je samozřejmě trefitelná, takže na to je potřeba si dávat pozor. Co se týče podvozku, tak ze předu 63 mm, vidíte, že to je skosen, je to vlastně shape, asi Easy 8, protože Jumbo Sherman, Jumbo Sherman má 101 na korbě a Easy 8 má taky těch 63, takže je to vlastně podvozek normálně z Easy 8, i ta věž je Easy 8, nepletuli se, i když mám pocit, že Easy 8 má trošku silnější. Easy 8 má silnější předek věže a trošku slabší boky. Na bocích má tento stroj 38 mm, vzadu taky, takže co s tímto strojem rozhodně nedělat je sidescrapping, protože velký děla, například ruský 122 vás prostě a jednoduše budou probíjet. Takže na to rozhodně pozor. Co se týče pohyblivosti, maximální rychlost je taková ta klasická Shermanovská 48 km za hodinu s docela dobrým motorem, kde jsou ty hodnoty nějak kolem 16 koní na tunu. Co se týče obratnosti, tím myslím rychlost otáčení, tak 51 stupňů otáčení podvozku necelých a 51 celých rychlost otáčení věže. To znamená, že když na vás naletí nějaký hodně rychlej tank, napadá mi třeba VK28 nebo nějaký takový lightík MT25, tak si vás neukroutí, protože ten stroj se otáčí opravdu velmi svižně. Takže to je rozhodně výhoda. Docela velkou nevýhodou bych asi zmínil dohled, který je u tohoto stroje pouze 240 metrů a s optikou a s oběma žrádlama se dostáváme pouze k nějakým 284 mm, pardon, milimetrům ne, metrům dohledu. Takže tady trošku pokulháváme, nepletuli se, tak Easy 8 má víc. Easy 8 má dokonce míň, co? Tady mi to nějak nesedí. Každopádně jsou i stroje na šestkách, které mají třeba base dohled 260 a tady je rozhodně trošku nějaká ztráta. Tak, to myslím, že by bylo tak nějak všechno ohledně charakteristik. Docela důležitý vypíchnout je deprese děla, protože to je Sherman a Shermani mají prostě dobrý deprese. Tak tenhle stroj má 10 stupňů deprese a 20 stupňů elevace. Těch 10 stupňů deprese je slušných, nicméně Easy 8 a Fury mají 12. Jumbo Sherman má taky 10, Firefly má 6. Takže je to takovej průměr mezi těma Shermanama. Rozhodně je to hodnota, která stačí na 90% pozic. Nicméně, kdyby to mělo těch 12 stupňů, jako má Easy 8, asi by se nikdo nezlobil. Každopádně nedá se nic dělat. Velkou výhodou tohoto stroje je jsou bez pochyby jeho výdělky. Tento stroj vydělává opravdu hodně za nějakých... měl jsem bitvu, kde jsem měl 2000 damage a vydělal jsem 90 000 čistýho, což je docela slušný. Ten koeficient je hodně podobný, jako má například Panzer Esko. Možná bych ho přirovnal dokonce i k Viktorce, což jsou stroje, které vydělávají fakt hodně. A tenhle stroj vydělává bez pochyby víc než třeba Sentinel, Cromwell, nebo respektive Bromwell, nebo Střevo. Takže spolu s Viktorkou a Panzereskem je tohleto jeden z nejvýdělečnějších šestkových prémiáků. Což si myslím, že je opravdu slušný. Takže pokud chcete nějakou šestku, která je prostě v pohodě, příjemně hratelná, není nějak OP, je úplně v klidu balancovaná, Plus má nějakou historii za sebou, tak rozhodně touto koupí, neuděláte chybu. Plus ještě k tomu, když tento stroj budete hrát, tak si vyděláte docela slušný kredity. Tak, myslím si, že to je všechno, co jsem k tomuto stroji chtěl říct a myslím si, že si dáme tak třeba 2 až 3 naživo komentované bitvy.
Přes tím dostrojem mám pouze 3 bitvy a chtěl jsem na tu recenzi vydat co nejdříve. Potom, co dokoukáte tuhle tu recenzi, myslím si, že na ní koukáte, pokud koukáte přímo po vydání, tak na ní koukáte někdy po 19. hodině, v pátek 11. ledna 2019 a kolem 8. hodiny ten týžden, takže vy, co koukáte na tohle video po vydání, tak zhruba za hodinku se buďte připraveni na mém kanále, zapnu live stream a budu hrát právě tenhle stroj. Asi ho zařadím do vlastně stovkovacího cyklu, protože tento stroj si rozhodně chci ostovkovat, je dost zajímavý. Takže rozhodně budu rád, když přijdete. Ještě docela fun fact ohledně tohoto stroje. Tento stroj byl k dispozici už zhruba měsíc, měsíc a půl zpátky, a tu formou chyby, který se stal ve Wargamingu a při klasickém resetu obchodu, tam místo nějakého tanku přibyl právě Loizův Sherman, já tomu říkám Loiza nebo Lusa Sherman, on to je Loza, tak se objevil vlastně omylem tento stroj v obchodě a byl tam jenom pár minut, než si VGčko všiml, že tam je nějaká chyba. Několik lidí si ho koupilo a ti, co si ho koupili, tak dostali plný refund v goldech, neboli že jim byl ten tank odstraněn z účtu a vráceny goldy. Každopádně už jste ten stroj mohli, jako spíš ne, ale je tady možnost, že jste ho už mohli potkat. Takže nyní už je oficiálně koupitelný a je to docela fajn tančík. Líbí se mi na tom to, že vlastně když jsem ho viděl takhle z náhodovky a i z PC vodka vím, že tam je tenhle stroj, tak vím, že má právě na sobě tyhle ty, řekněme, polepy, že myslel jsem si, že ten stroj bude vypadat takhle, že to bude něco jako třeba ISU 122, že na sobě, že vlastně nebude mít kamufláž a bude mít jenom takhle nějaký motivy a že to vlastně bude skin, že to bude nahrazovat kamufláž, že to bude mít bonus za kamufláž, ale nebudete si tam moc dát vlastní kamufláž. Nicméně můžete si tam dát vlastní kamufláž, takže pokud se aby ten stroj vypadal třeba opravdu hodně historicky nebo zrezle a tak, tak jsou tady některé kamufláže, které tomu tanku dodávají takovej jakože pocit, že si už něco zažil. Každopádně já jsem zastánce klasických legendárních kamufláží, takže tyto ruské kamufláže byly pro mě naprosto no-brainer. Tak jo, vrhneme se do těch bitev. Myslím si, že se nebude moc dařit, protože omývám to pořád dokola, hraju na počítači, a na počítači už hodně dlouhou dobu nehraju, takže můj aim je naprosto tragický. Každopádně hodil jsem se dneska do šestek na pouštní písky, takže zavelíme samozřejmě do pouště, protože tam můžu využít svoji depresi, což je rozhodně velká výhoda. Ukážeme si pohyblivost, s tím, že na tu maximálku, na těch 48 se tady asi úplně nedostaneme, protože tady jsou ty duny. Ten motor je trošku slabší, například EZ8 ho má výkonnější, EZ8 má kolem 20 koní na tunu. A vidíte, že touhle dobou už si valíme tou maximálkou, tou 48. Reload je teda 4,8. Tady vidíte krásnou depresi, těch 10 stupňů. Tak to se hnedko byly nějaký tanky. Takže já to tady budu hrát na tu depresi. Tak. Ačkoliv to nevypadá, že má tento stroj 10 stupňů deprese, tak opravdu má. Zjišťoval jsem si to ještě před videem. A ono, Viktorka má taky slabou průbojnost a když jsem zajížděl, tak jsem ten přední pád přece jen hodně nauhloval. Takže mě ocinkal. Tak s adrenalinem reload 4,0, to znamená, že máme 15 ran v minutě, to znamená DPM je přes 2000, což je rozhodně super. A tady bohužel to KVSko bylo do rány. Tady se mi to vůbec nelíbí, jede na mě ten štuk, takže si ho musím začít všímat, protože štuk si ho poškozením za minutu dokáže být velmi nepříjemný. To opravdu hodně. Jsem ho bouncnul hloupě, co škoda. KV2 mu to jede, myslím, vysvětlit. Takže doufám, že ho zabije. No to mi ani neříkejte. Ta KV2 ho bouncla. Pěkně no. Já ho musím zabít, protože KV2. Tak, super. KV2 štuga naramovala. A ještě tady máme rozhodně nějaký damage.
který budeme muset udělat, aby jsme tuhle bitu vyhráli. Potřebujeme zabít tu Viktorku, super, teďka zabijeme Sentinela. Tamhle je KV2, která by mě byla schopná probít hečkem zepředu, takže si na ní musím dát pozor. Už máme nějakých 14 damage necelých, 2 killy, takže pokusíme si z téhle bitu ukrát ještě něco. No nebudu takhle koukat, fakt bokem, kde mám 38 mm, nebudu vyjíždět před KV2. A ten náš Sherman asi umře na tu Matildu dost možná. Jak tohleto už jsou ve hře v podstatě tři, dá se říct, kořistní, anebo vlastně čtyři. No vlastně tři, kořistní, anebo propůjčen tanky, který nepatří vlastně Sovětům. Je to právě tento Sherman a pak to jsou Matildy, jako třeba Matilda 4, Churchill jako Churchill 3 a Valentine v podobě Valentina 2, takže vlastně 4 tanky, takže jsem to říkal dobře. 17 damage, 3 killy, něco málo se mi tady podařilo udělat v té bitvě. Měl jsem misi za 49 tisíc, ale když se na to podíváme, tak za 1700 damage jsem měl necelých 70 tisíc čistýho. Což je docela slušen s tím, že tenhle stroj má levnou munici, jakože hodně levnou. 96 kreditů je jak nic. A když goldíte, ano, je to trošku dražší, ale pokud nebudete goldit, tak opravdu s tímto strojem nebudete mít nouze o kredity, což je rozhodně velký pozitivum. Takže načteme se do další bitvy a pokusíme se ještě něco málo ukázat. Tak matchmaking trošičku nespolupracuje, i když je v queue dostatek hráčů. Zatím jsem s tím za to málo, co mám s tímto strojem nahráno, tak jsem zatím nezaregistroval nějaký velký fokus. Je to šestka, takže asi moc lidí neřeší, že to je novej tank. Poslední dobou se opravdu hodně často stává, že když máte novej tank hnedka po vydání, tak vás za to můžou sežrat. Z 90% to jenom proto, že si ho nemůžou dovolit. Takže tak. Ten stroj je fakt hezký, má krásnou texturu, to se v Wargamingu fakt povedla. Ta textura je fakt pěkná, ty texty na bocích trupu a ty čísla na bocích věže vypadají fakt pěkně. Celkově ta textura je pěkná, tady můžeme vidět, že tady je vlastně neprůstřel od granátu, takže to je hodně pěkný. No a tady na téhle mapě by se mohl docela s tou depresí královat. Byla ta 12 tunkám jednu liskla. A naše heavy už jedou za náma, takže já to tady budu chvilku pasivně držet. Budu se zkoušet trefit tu T37. Musím se dát pozor na tu 12 tunku tady ze spoda, protože ta by dokázala být hodně nepříjemná. Nedal si na mě pozor. Velký problém nastává, když potkáte Panzeresko. Byli Panzer 4S, ten premiák, německý šestkovej, který byl teďka ve vánočním eventu, který má v podstatě úplně všechno kromě deprese lepší. Takže pokud potkáte Panzeresko s tímhle strojem, může to být docela problém, protože ten stroj má lepší DPM, lepší pancíř. Má teda pouze 8 stupňů deprese místo 10, ale je to vážně hodně nepříjemný soupeř. Tak, koukám, že můj tým mi tady absolutně odmítá jakkoliv pomoc, takže se tady stáhnu. Pokusím se ještě ujet, bohužel ta 12 tunka. To tím, že skočil, udělal velikánskou chybu a umřel na to. Tak ten štuk mě jde obtočit, takže jsem mu zničil motor a bohužel tohle zase už povede outplaynout. Tak. Můj tým se úplně nepředvedl. VKčko nabíjí nějak dlouho, on tam nemá ani posádku. A ten Churchill tadyhle v šestkách, to není stroj, s kterým úplně chcete hrát v šestkách. Že KV2 tady stojí za růžkem a číhá na nepřítele. Vždycky zodpovědně z dálky. To škoda, protože ty jejich tanky nemají moc HPček a kdyby ten tým byl trošku aktivnější od začátku, tak by s tím šlo ještě něco udělat, nicméně tohle to už je prohra. Tohle to už se našim nepovede otočit. Tak, prohra. Při skóre 3-7, 4 tanky od nich ještě zbyly. Ale něco málo jsem tady, ukázal jsem tady depresi a zase to nebyla úplně tragická bitva. 12 damage,
mohla by být i lepší. Koukneme teda na nějakou třetí bitvu. Pokusíme se... Chtěl by to třeba zahrát nějaký emečko v recenzi. Vůbec bych se nezlobil. Protože na tom zostroji emko ještě nemám. Pokud se mi nepovede teďka, tak opět připomínám kolem 8 hodiny. Dneska je 11. ledna v pátek. Tak budu moc rád, když přijdete na stream a tam se Emendo třeba podaří dát. Tak uvidíme. A dole je zrovna jedna z map, kde tento stroj bude excelovat díky jeho depresi, takže uvidíme. Naše stoková, to je 34. Chudák, nechtěl by být v šestkách s ním letí. On tam ještě tu houfnici, jaj. Takže. Jo, 50 jsem tady z kopce vytáhl, ten stroj je fakt pohyblivý, není to žádný problém. Ty MTčka docela dobře zaujímají kopec a tady budu mít nějaký rány do těch nepřátelů, do těch nepřátel, který tady budou najíždět. Rána do Scavengera, jejich 12 tunka to hraje hodně zodpovědně z dálky, na to si musím dávat pozor. To je KV2, která mě nekouká, takže ji budu třeba do weakspotu na vaně. Protože s tímto strojem přece nechci úplně příliš mnoho goldit. Právě kvůli tomu, že by potom negoval jeho dobrý vydělávací potenciál. Tak tamhle Easy 8, tenhle barák je nepletuli se prostřelitelný, ale na dvě rány. Buď na dvě rány normální munici, anebo hatchkem. A tamhle T34, která teďka se despotla a náš tým není si to spotnout, zajímavý. Maják sniper tam. Naše jedničková četa neví, že existuje něco jako battle platoon chat, ale nevadí. KV2 teďka kouká na kopec, takže já to samozřejmě využiju hnedka jinam ránu. Nebudu moc výjíždět, kdyby, nevím jestli vystřel nebo ne a pokusím se mu dát ještě jednu ránu, tahle byla špatně zamířená. Bojím se tý KV2, KV2 bolí. Když trefí. Musíme se zbavit tady té T34, která tady docela nepříjemně prudila, vlastně veškerý HPčka, který nemám, tak jsem přišel kvůli ní. Nicméně s touhle bitou ještě půjde něco udělat. Nesmím se nechat hloupě trefit od té KV2, která na mě teda číhá. Tak potřebuju začít proměňovat rány do nepřátel, takže tady budu stříhat toho Easyta. Musím si dát pozor taky na ten box tank tamhle, který je taky hodně nepříjemný a který ještě neumím probít. Tak jsem ho penetroval už. Ta 12 tunka je nepříjemná díky tomu zásobníku. Mít zásobník takhle v pozdní fázi hry je docela velká výhoda. Easy tady má dobrou pozici, ukazuje pouze věž a nauhlovaný vrchní plat. Tomu se nemůžu měřit. Tak. Já to zahraju spíš trošku pasivněji, protože mám přece 284,6 mm dohled, takže si můžu dovolit to zahrát trošku pasivně, když možná na pasivitu bylo moc brzo. Každopádně ten enemácký Easy 8 jede do vody, to znamená, že já ho budu moct tady nejspíš zabít. Škoda týhle rány. A tahle bitva by měla být ještě docela v pohodě vyhratelná. Ta 12 tunka se tam stekla. Je to 250 metrů daleko a jsem přes křoví, takže... To by nemělo být problém. Škoda týhle rány. Tohle ten Easy 8, radši goldem. Pojistím si to. Už máme až 16 damage a ještě něco tady půjde určitě z té bitvy vydolovat. Teďka je zbytečně někam pushovat, protože nechci umřít a chci tu bitvu vyhrát. Že tady goldama budu prudit tu KV2, budu si hlídat tu 13, protože to dokáže být hodně nepříjemná. Že je tamhle plnej štuk, takže tady máme ještě nějakou farmu. 120 damage není rozhodně úplně jak hodně. Ta 12 tunka jsem blindí, takže... já se trošku... opět přesunu, protože...
nechci, abych dostal nějakou ránu dřív, než to bude potřeba. Já jsem zkusil blindat do toho křoví, já jsem se spotl teďka. Nepříjemný, potřebuji despotnout. To jsem prodal hrozně. Teďka počkám několik sekund, než zasnu a přesunu se opět sem. Scavenger mi píše, že jsem camper, ale tak. Co se dá dělat? Ten Jachpanster má ještě HPčka, nic nedělá, takže ten mi úplně tady vyhrát tuhle bitvu nepomáhá. To ruku na srdce. Teďka ten Jachpanster doufám někoho spotne. Že by bylo fajn. Nicméně trošku se krátí čas bitvy a není to úplně růžový. Bohužel tato rána na tu 12-tunku nevyšla. Náš tým mi tady píše, že mám spotit, nicméně já mám fakt málo HPček a nemůžu si dovolit spotit. Zabiju tu 12-tunku, kterou tady teďka spotnu a zabiju, doufám. 12-tunku jsem nespotl, zajímavý. Blustří a štuga. Tak. Chtěl by to decap. Rozhodně by to chtělo rychlý decap. Zabijem štuga. S100Y je tamhle. Že mu dám ránu. Nesmím se hodně nechat zabít. Teďka to je hodně důležitý. Tak, super. A teďka jenom si dojet pro tu. Pro toho scavengera v bázi. Tak. Mám ještě 35 sekund a doufám, že to stihneme teda tam dojet. Super, scavenger vyjel, nicméně já nemám úplně nejrychlejší tank a budu mít trošku strach, že tuhle bitvu zremízujeme. On pojede buď proti mně, anebo jo, pojede proti mně, super, takže takhle. Krásně. 5 kilů, 2500 damage. Jak jsem před touhle bitvou řekl, že by bylo pěkný, kdybych dal emečko, tak myslím, že se to tuhle bitvu povedlo a je tam. Takže emečko, válečník, high caliber, red level trsovka za 5 kilů, hlídka, protože jsem tady měl i spotting, 800 spotting damage, efektivita střelby 31, 24, 21, takže ta efektivita nebyla teda úplně nějak jako nejlepší. Každopádně na pochvalu týhletí MT-25, která je to nejspíš jako žena, která mi tady jako radila a docela to i dávalo smysl. A naopak tady si hodím jedno sportovní chování za to kempra, jenom protože jsem se snažil vyhrát prohranou bitvu. Takže můj call, že by byl pěkný M-ko poslední bitvu, se povedl, takže za to mám radost. Takže tohle to by byl teda Lozův Sherman v praxi. Záleží na vás, jak to budete chtít vyslovat. Tak jo, tak nějaký závěrečný conclusion. Tenhle stroj je slušnej. Je to prostě Sherman a žádným Shermanem neuděláte chybu. Shermani jsou prostě dělaný od toho, aby měli od všeho něco, byli zábavní a byli dobře vyvážení a prostě byly to dobrý tanky. A myslím si, že to všechny Shermany v této hře splňují a tenhle ten není výjimkou. Takže pokud máte přebytečných 7000 goldů a chcete fakt jako slušný tank, který asi nebude mít úplně hodně lidí, protože přece je to drahá šestka, a chcete mít i něco historického, rozhodně jděte do toho. Já už se s váma v této recenzi rozloučím, jelikož má skoro půl hodiny. Ještě jednou bych se vás chtěl teda pozvat na dnešní stream, který proběhne 11. ledna 2019, což je v pátek. Ve večerních hodinách, kolem třeba 8 hodiny začnu, pojedu třeba do 10, do půl 11, něco takového a pohrajeme si trošku s tímhletím tankem. Takže já vám mockrát děkuji za sledování, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám pomůže se rozhodnout, zdali do tohoto stroje jít, či nikoliv. Pokud se vám video líbilo, budu rozhodně moc rád, když zanecháte pod videem palec nahoru, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Chtěl bych vám ještě poděkovat mockrát za překonanou hranici 2800 odběratelů, což je hodně pěkný.
A to by bylo asi všechno. Já jsem Xero, moc krát děkuji ještě jednou za shlédnutí. A u nějakého dalšího videa, případně nějakého dalšího streamu, který bude například dneska, opět říkám, tak se uvidíme. Tak jo, zatím se mějte moc hezky a zatím ahoj.